Ahoj, kačeři, já vás vítám u dalšího dílu o aplikaci GEU a tentokrát se podíváme na navigaci, která se vám bude hodit nejenom v autě, ale využijete ji i pro pěší túry. Proč vám ji chci ukázat? Protože jsou lidé, kteří si nedokáží nastavit ty alternativní mapy. Prostě je to pro ně technicky příliš náročný, nejsou třeba s telefonem a s technikou takový kamarádi, a tak si myslím, že tuhle tu funkci můžou snadno využít třeba k tomu, aby se dostali na tu první cache ze série a pak už můžou pokračovat pomocí třeba aplikace GEU nebo podle turistických značek v přírodě. Pojďme se na to tady podívat. Rozklikneme si tady vpravo nahoře ty tři tečky, půjdeme do nastavení a v nastavení máme záložku navigace. Tak, výborně. Vy, když máte v telefonu nějakou aplikaci už třeba na turistiku, u nás v Čechách hodně oblíbená mapy.cz, ona dneska vlastně funguje téměř po celém světě, nebo tam máte třeba Waze na česky oblíben říkat Váza na, jako navigaci automobilovou, tak když tyhle ty aplikace máte v telefonu nainstalovány, tak se vám tady v tom seznamu objeví automaticky. Vy si zvolíte tu defaultní, podle který se chcete navigovat. Já si teď vyberu mapy.cz. Ano a tady je ještě jedno tlačítko, jeden seznam, kde si vyberete primární druh dopravy. To znamená driving, jízdu autem, walking, chůze, bicycling, kolo. Já nechám walking, protože chodím všude pěšky. Mám základní nastavení teďko uděláno. Mám zvolený mapy.cz a walking. Dám uložit. A jsem na té svojí mapě. Stojím v těchto místech a chtěl bych se nechat navigovat třeba na tuhle cache. Kliknu si na ní. Nebo můžu rozjet ten seznam tady vlevo, najít tu cache v tom seznamu a pokračovat vlastně tady přes ten seznam. Tady zvolit navigovat do. Já se vrátím zpět na mapu. Nebo ji vyberu takhle. U cache zvolím tady tu záložku a dám navigovat do. Cache má souřadnice parkoviště, takže se vás program ptá, jestli chcete navigovat na parkoviště. My nechceme. Vidíte, že se nám otevřely mapy.cz. A ta červená tyčka je ta cache, na kterou se chceme dostat. Vybereme trasu, tady už je to klasika, tak jak jste zvyklí. A hurá, můžete směle vyrazit ke cache. To je z tohohle dílu všechno. Já doufám, že vám tahle informace pomohla a budu se těšit zase někdy příště. Lovu zdar, Tomíček z nekomerčního blogu Za šipkou www.zašipkou.cz. Ahoj a lovu zdar.